Ahoj, Michal, počujeme sa? Ja myslím, že ťa slyším dobře. A ja teba super. Jaký si mal deň? Ešte jednou? Jaký si mal deň? Jaký som mal takový hektický docela. Byli sme tam kluky, ktorí pro nás točili nejaké videa, tak sme sa tam domluvali na nejakých věcech a přestavoval jsem prodejnu, chtěl jsem tam už mít, aby tam byly vidět novinky. A řešili jsme spoustu věcí, takže jsem byl takový hektický, takový rozházený. A teraz už máš pohodu, hej? Teď už mám pohodu, no. Teď jsem po večeři, dal jsem si kafe, otevřel jsem si tady pivko a myslím, že bude pohoda. Presne tak, trošku pokecáme. Ja som ešte do poslednej chvíle zháďal nejaké informácie od takých známych, čo o tebe vedia také skôr menej známe veci, takže určite sa k tým dostaneme. A dobre, pomaličky môžeme začať. Čo ty na to? No, ja som pripravený. A, OK, takže môjim dnešným hosťom je človek, ktorý je autorom mnoha DVD-čiek a kníh o love kaprov. Je to človek, ktorý má vo svojom portfóliu značky ako Garda, Free Spirit, Powerkick, Haibo a mnohé iné. A je to majiteľ a zakladateľ spoločnosti MIGBITES. Dámy a páni, milí poslucháči a diváci, privítajte v mojom ďalšom podcaste Michala Kučeru. Michal, vítaj a čau. Čau, všetkých vás zdravím. A OK, Michal, my začíname vždycky tak takou históriou. Nebude to inak ani u teba. A skúsme trošku zaspomínať na tvoje také rybárske, potom možno kaprárske a neskôr tie také bojlisové začiatky. Tak rybařit jsem začal asi někdy v velmi útlým věku, prostě kdy přesně to nevím, jestli mě byly 3, 4, možná o něco víc, netuším. Měli jsme chatu, nebo pořád máme, na Sedské přehradě, kde jsem prostě, děda byl známej jakoby rybář, s kterým jsem chodil. Z začátku jsem chytal na klacek prostě husí brko, ohnutý háček. Dokonce jistě s tímhletím se mě podařilo ulovit první rybu, nebo první rybu, kterou si vybavuju. Do dneška nevím, jestli to byla platice nebo pedlín. V té době jsem to ještě asi nedokázal úplně přesně rozlišit, ale jedna z těch dvou ryb se stala mojí první, nebo první, kterou si pamatuju. No pak jsem samozřejmě začal chytat ty kapry. Nejdřív jakoby hrozně dlouho s tím klackem. Opravdu to si myslím, že jsem chytal, nevím, minimálně do 8 nebo možná i do 10 a spíš do těch 6-8 let. A i se mi dařilo, protože ta Sedská přehrada, tohle byla příhodná, byly tam prostě, ty ryby tam nejížděly do těch zátoky zatravněný, takže se tam dalo chytat opravdu ty ryby nablízko, takže i kolikrát s tímhletím náčiním jsem opravdu chytal pěkný kapry. Dokonce někdy i víc než dospělí chlapi, tak jsem je docela štval, tak pak jednou nás tam honil i podibnej, jestli si vzpomínám. A pak jsem samozřejmě asi si udělal rybářský lístek někdy, chodil jsem do kroužku, dřív se chodilo do kroužku po celou dobu nějaký, asi co člověk chodil na základní školu, takže několik let jsem chodil do kroužku, jsem se zúčastnil takový ty klasický, ty zlatý udice a podobných věcí. A už jsem měl samozřejmě i prut s očkama a možná i pak naviják, no. A ještě si vlastně vzpomínám takovou mezidobu, kdy už jsem chtěl chytat na těžko a ještě jsem neměl prut s navijákem a chtěl jsem to hodit dál, než právě s tím husím brčkem, tak jsem si prodloužil ten vlasec na tom z toho klacku a přidělal jsem si tam i očko, abych tam mohl dát toho policajta, to jsem vždycky těm rybářům strašně záviděl, že tam mají toho policajta jakoby, a že já jenom to husí brčko. No a tak jsem prostě ten klacek vzal, rozběh jsem se, nahodil jsem a zezadu mi to volůvko přistálo na hlavě, takže jsem se tam rozplácil, chvíli jsem nevěděl o světě a tím moje na nějaký čas moje chytání na těžko skončilo, než jsem měl opravdový pruta a naviják. Áno, áno. Pamätáš si, Michal, napríklad na svojho takého možno prvého kapra, alebo takého, ktorého nezabudneš? Tak ty první kapři byly, jak jsem říkal, tady na ten lískový prut a na makový závěn a to husí brko, jako ty si u těch bylo mraky.
Pak samozřejmě jsme chytali klasickým stylem prostě na spávek, na těžko, na lisovaný rohlík, na žížaly, na těsto, co jsme si dělali a podobně. No a pak jsem se začal, samozřejmě, to už mi bylo někdy 15 a vejš, jakoby specializovat na větší ryby, jsem se snažil chytat, a, nebo větší kapry takhle. A přešel zase jsem tam od takového klasického přechodu, té kukuřice a brambor, jsem se dostal až na to bojlí vlastně. No. A ten první kapr na to bojlí byl tak nezapomenutelný, že prostě mě to učarovalo a od té doby jsem vlastně začal jakoby se zaměřovat na tú bojlí sařinu. Hej, hovoríš teda, že prvý kapor na bojlí, vieš povedať približne aj v ktorom roku to bolo? 87, 8, no. Přesně rok nevím, přesně rok nevím, ještě se jako, už mě bylo asi, už mě muselo být asi přes 20, protože už jsem měl kluky, takže já jsem měl velmi brzo, takže už jsem jakoby, muselo to být teda někdy po roce jakoby 90 něco, ale přesně to nevím. A vlastně po mých nějakých prvních pokusech jakoby s výrobou bojlí, kde to byla taková, já nevím, jestli to byla vůbec se dalo nazvat bojlí, tak jsem pak opravdu už jako udělal recept, který jsem si sám vymyslel, samozřejmě jsem se nechal inspirovat nějakýma známýma informacima, které v tu dobu byly z Anglie, nějaký první prostě recepty, tak jsem nějak podle toho se stalo nějaký vlastní, podle toho, co se dalo sehnat samozřejmě tady. A asi třetí den začal jsem krmit na té seči a asi třetí den prostě do dneška to vidím, jak ten policajt se jenom zachvěl a já jsem nevím, jako co mě to napadlo a prostě zatočil jsem tím bajtruderem nebo bajtrem za sexem a teď najednou se prostě ten pruce vohnul do nějaký mě neznámý, neskutečný křivky a ten kapr dokonce na tom napnutým lasci vyskočil prostě nad vodu, hrozná rána. No a teď jsem odtahal a teď hrozný divadlo, jakoby okolo lidi se začali zbíhat, protože tam prostě v té době kapr 65 cm byl jako obří a teď já jsem tak něco úplně jinýho. A největší prča byla, že když jsem ho pak vlastně začal dotahovat k tomu břehu, no tam je to mělký a vlastně toho kapra tam člověk musí jakoby dotáhnout, jo, tam ho nepodebere někde jako ve vodě. Tak ty lidi začali souvat, tak už jsem v tu chvíli pochopil, že se něco děje, že to je něco neobvyklého, že to je opravdu velký kapr a opravdu byl kapr, jakýho jsem jakoby do té doby prostě neviděl ani snad, kromě možná časopisů, ale rozhodně nenaživo. Ano, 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 super. Ty si už nějaké lokality spomínal, potom neskorej, keď si teda začal bojlisovať, tak čo si navštevoval, čo si možno v Českej republike, alebo možno kľudne povedať v zahraničí, keď si podnikol možno nejakú svoju prvú zahraničnú výpravu, kam smerovali tvoje kroky? Tak úplně v těch počátcích jsem právě začínal jsem na té seči tady na Jizeře, protože jsem se přestěhoval do Mladé Boleslavy jako z Pardubicka, tam jsem chytával na pískovny, ale to jsem ještě v té době jakoby na bojlí nechytal, až vlastně tady, když jsem byl v Boleslavi, takže seč, Sická přehrada a Jizera byly mý první jakoby bojlí revíry, pak jsem začal jezdit na Labe. A první zahraniční, nevím, jestli jsem byl, mám to taky pomotaný, jak to šlo po sobě. Jezdil jsem do Maďarska v tu dobu, byl jsem na Radutě a byl jsem na Kasienu. Myslím si, že to Maďarsko asi bylo dřív než tyhle dvě lokality. Takže asi tohle do Maďarska jsem jezdil na hodně zarostlý revíry, jako je Peleške. Tam do toho okolí je jako jiný, no a prostě takový pak byl můj sen dostat se na ty vyhlášené revíry, tak proto jsem jakoby navštívil tu Radutu, tenkrát jsem musel kvůli tomu prodat vlastně i lehátku a spal jsem asi před rok, jsem spal na sedačce na rybách, protože jsem jako, abych mohl tu absolvovat tu výpravu, tak jsem musel nějaký části prodat, aby to ufinancoval. A
a pak jsem asi třikrát v zimě na tom kasienu. Super. A ja ešte sa trošku vrátim naspäť. A väčšinou, čo som tu mal hosti, tak vždycky si spomenuli na taký možno moment, ktorý im utkvel v pamäti, že kedy sa to v nich tak zlomilo. Kedy si teda povedali, že teraz sa tomu tej kaprarine alebo tomu tej bojlisárine budem venovať na 100%. Mal si aj ty takýto moment v tom vývoji? To byl asi ten moment, o kterým jsem jakoby povídal, jo? Ale s tím, jak mě zabral tenkrát ten obří kapr na seči. Ale já jsem prostě, mě to byl postupný vývoj. Myslím si, že to je hrozně důležitý, že moje generace rybářů má velkou výhodu v tom, že jsme si prošli od takového právě toho lískového klacku přes chytání s krmítkem, prostě se splávkem a člověk se tím hrozně naučí, jo, než když začne rovnou prostě chytat na koule a tam mu řekne, hele, vyvez to tamhle, tady máš GPS souřadnice nebo tamhle máš bojku. Jo, a ten člověk prostě nepochopí spoustu souvislostí, pokud jako rovnou začne chytat tímhle způsobem, kdežto prostě já jsem si prošel od toho jakoby úplně obyčejného chytání přes nějaký, pak už jsem chytal třeba s angličákama na vařenou kukuřici nebo v létě na nějaký větší brambory, už jsem tahal třeba na jízeru v té době krásný kapry, který v té době se na jízeru takhle velký netahali. A postupně vlastně jsem se dostal až k tomu bojlí, jo, který když jsem dostal poprvé, tak je docela komický moment. Vlastně já jsem od nějakých Němců dostal jako poprvé na seči, nevěděl jsem vůbec, co to je v té době ani nebyly ještě tady informace jakoby v časopisech, že nějaký takovýhle nástrahy existují. Tak jsem to samozřejmě zkoušel napíchnout na háček, jako asi v té době spousta lidí. Což samozřejmě nefungovalo a pak jsem někde jsem vyhledal prostě, jak s tím zacházet, tak jsem to tam naházel právě do té zátoky, kde jsme chytali a teď jsem jako čekal, že ty kapři se tam prostě úplně na to vrhnou a sežerou tam, najedou tam a jak ta zátoka je mělká, tak tam často jakoby rychle přibývá nebo ubejvá voda, no a tenkrát se stalo, že začala ta voda ubejvat a já jsem naprosto většinu těch koulí fakt prostě našel tam jakoby v té trávě nebo prostě na suchu za pár dní prostě většinu těch koulí, co jsem tam hodil, se nacházelo na suchu, tak takhle nějak s těma koulema, no a říkám postupně od těch kukuřic, brambor jsem se jakoby dostal k tomu bojlísu a ten zlom byl tenhle ten velký kapr, kde jsem si najednou říkám, tak to chci dělat, to se mi jako líbí. Přesně tak, většinou, keď se pýtám tuto otázku, tak většinou ty chalani alebo ty hostia si spomenú na takého svojho prvého väčšieho kapra a vtedy sa to v tej hlave zlomí. A dobre, jasné. A nejaké lokality alebo revíry z minulosti sme prebrali. Aktuálne, Michal, čo navštevuješ možno rok, dva dozadu? A aké lokality? Mám rád, v poslední době jezdím hodně pískovny, jako na v různých jakoby regionech, prostě pískovny. Chodil jsem na ně jako kluk, tam to zase jsem jako mládí trávil na Pardubicku těch Opatovic nad Labem, kde je hodně pískoven, takže tam jsem chodil chytávat a pak jsem na ně dlouho nechytal, jak jsem se přestěhoval do té Boleslavy a teď poslední roky zase pískovny patří k mým nejoblíbenějším jakoby lokalitám a teď jsem třeba letos a volně jsem byl, zase jsem trošku začal vracet na Labe, kam jsem posledních několik let jakoby nejezdil a zase jsem tam někdy jezdil před nějakýma těma 10-15 lety. Takže tohle jsou mý oblíbený revíry. Chci se zase vrátit na jízeru, kde jsem už taky jakoby relativně dlouho nebyl. A jako líbí se mi velký vody, ale často tam jezdím třeba ty závody, jako je ten Balaton a Pálava, ale to zase normální výpravě jsem tam byl na jaře. Takže to jsou vody prostě strašně se líbí na Slovensku, třeba Toskána se mi líbí a Králová, jakoby, a určitě jsou i mnohý další a tyhle dvě a celý Váh třeba a právě se jich podělali na Dunaj, který jsem si párkrát prohlížel, ale nebyl jsem tam ještě kolmě chytat. Takže to jsou takový mý jakoby oblíbený revíry.
kam jezdím, nebo kam bych se nejbližší teda podíval. Jasné, chápem. Ty si spomínal Královu, ja by som sa pri tejto lokalite trošku zastavil. U nás sa traduje jedna taká historka, keď si bol ty na Královej, neviem teda, čo je na tom pravdy, lebo počul som viacej verzií, že sa tam stala taká jedna nemilá vec. Vieš, o čom hovorím? No, mne sa ich tam stalo niekoľko, takže záleží, ktorú vytáhneš. Ja ich tak 20 minimálne. No, ja som počul asi jednu, asi pravdepodobne, a že tam nejakým spôsobom ti odcudzili nejakú výbavu alebo niečo také. Ukradli mi tam prut jakoby, s naviákem, jako docela drahej, to HS, vlastně tu nejvyšší řadu s Technijem Shimano, čili v nějaký prodejní ceně třeba věc za, jako komplet za přes 20 tisíc korun, jo. A bylo to tak, že jsme tam byli někdy, tuším, že to byl konec října, jakoby mrzlo, a byli jsme tam ve třech, ale já jsem byl jakoby jako sám a kámoši byli dva u sebe, byli, já nevím, 100 metrů jakoby vedle mě. A v noci, když jsme jakoby, že v té době ještě v tom 10. měsíci jakoby říjnu, se ještě nechytalo nonstop a stahovali jsme pruty, kluci stahovali a já jsem čekal, protože jsme se jako hlídali ty věci, viděli jsme, že tam je trošku problém s odcizováním věcí, tak jsem čekal, až se vrátěj. No a mezi tím jsem viděl nějakou postavičku, jak tam jde a tak jsem jako v týtně, ani jsem si nerozsvítil čelovku a vydal jsem se jakoby proti ní a zastavili jsme se tak na půl metru vedle sebe a ona mě jako, no čo, stěhujete, rybářská stráž, kontroly, naháňáme pytlákou tady. A říkám, jo, stahujem, já, ono bylo asi 5-10 minut po jako povolený době, kluci, prostě on to hrozně trvá, že na těch lodích, než se to prostě ano. Člověk, tam to nejde stáhnout ze břehu, tam musí pro každý prut člověk jako na lodi. A říkám, čekám jenom na kluky, až přijdu zpátky, no tak stěhujte rychle, nebo přijdete o povolenku. No tak jsem začal teda navíhat ze břehu, no což jeden se mi, prud se mi podařil a druhým jsem u vás. Takže jsem prostě sedl na člun a jel jsem a pro ten prud, který jsem vyprostil a už při cestě zpátky mi to tak nějak začalo prostě v hlavě šrotovat, tak jsem prostě zrychlil tempo jakoby veslování. No přijel jsem samozřejmě ten druhý tam, prud tam nebyl a ten člověk tam taky nebyl, no, tak jsem rychle se podíval do bivaku, naštěstí nic kromě toho prutu nezmizelo, měl jsem tam i samozřejmě foťák, kameru, další věci, tak asi spěchal, nebo se bál, jestli ty kolegové by tam jako nepřišli, tak bafnul tenhle ten jeden prut a někam s ním zmizel, no. A ještě největší paradox byl, že druhý den prostě jsem to byl nahlásen ty policejní stanici, tak po cestě z té policejní stanici mě zastalo několik lidí, že když jim dám nějaký obnos, že o tom vědí, kdo to má. No, jsem ještě přišel asi 3x o 50 euro, nebo nevím o kolik, že vždycky jako, že jsem se nechal, ale tak jsem si říkal, že to je v takové hodnotě, že mi to za to stojí, ale vždycky jsem někomu dal peníze a samozřejmě už jsem toho člověka neviděl. Ano, ano, no ono Králova je na tyto věci, ano, ona je známa týmto. A dobre, trošku prerušíme, dáme takú rýchlu organizačnú vec. A pokiaľ máte na Michala nejaké otázky, tak na konci máme posledný bod a to je diskusia. Je, určite budeme pokladať vaše otázky. A dole v livestreame je taký maličký otáznik, teraz už tam svieti dvojka, takže kľudne môžete do toho otáznika pokladať otázky, my sa potom k ním prerolujeme, no a na konci s Michalom budeme zodpovedať. A dobre, prebrali sme lokality, ale ja tu mám ešte jednu takúto vec. To je Michal, tvoja kniha. Mm-hmm. A ja som ju čítal, ja už ju mám dlhšie, a ja som si ju teraz prednedávnom čítal, lebo som vedel, že ťa do podcastu budem pozývať. No a došiel som na stranu 34, zjevná a skrytá horká místa. Když som přijel na pískovnú Veľké Akse v oblasti Záhorie, nedaleko Bratislavy, nemohol som si nevšimnúť krásneho veľkého ostrova uprostred revíru. Veľké Aksy sú revír, na ktorom ja vyrastám, alebo som vyrastal. Pamätáš si aspoň trošku na toto miesto?
Pamätám si velmi dobře, pamatuju si jednak ten záběr, pamatuju si, co se mi tam jakoby i po něm, po tom záběru stalo, takže jako mám tam docela takový, několik velmi zajímavých zážitků, oni jsem tam byl jen velmi krátce. Hej, hej. Takže ty si chytal aj na Slovensku na Záhorí. Jo, měl jsem tam tenkrát, myslím, že by to Zdeněk Vašek domlouval tam přes někoho, prostě, že by tam jako seženou povolenku, v té době jsem vůbec nevěděl, jak se to bylo možná, že tohle dokonce byla moje první zahraniční, když si to tak beru, protože to kluci byli fakt ještě hodně malí, že to byla první zahraniční právo. Sehnal nějaký jednodenní povolenky jsem tam měl, chytal jsem tam, prostě jeli jsme tam jako s rodinou, prostě pod stan a chytal jsem někde, nahazoval jsem k tomu ostrůvku a z takový plážičky. Měli jsme tam zážitek krásný, že jednou se fakt přehnala nějaká vichřice a skoro všechny věci, i ty, které jsem myslel, že nemůžou zlítnout, tak byly tam prostě po poli za náma, jako i prostě těžké věci, které vůbec jsem nechápal, že se můžou zvednout do vzduchu. Ale zážitek byl, měl jsem tam za tu dobu jediný záběr, který přišel nějak krátce před půlnocí a sranda byla ta, že já jsem, protože jsem nevešlo do auta lehátko, to už jsem ho v té době jsem ho zase už měl, ale nevešlo se nám do auta, takže já jsem tam spal jakoby na zemi. A ono to tam jakoby, ta zem byla docela tvrdá, takže jsem prostě první dvě noci prakticky neusnul. No a usnul jsem někde až tu třetí, než přišel ten záběr, někdy mám přišel nějak krátce před půlnoci, já jsem třeba někdy po desátý tam usnul už úplně vyždímaný po těch třech dnech ve spánku. A abych si jakoby pomohl tomu spánku, tak jsem si dal podložku jakoby pod nohy, což jsem neměl dělat, protože se mi jako totálně odkrvili, jak jsem je měl jakoby vejš. A když jsem prostě měl ten záběr, tak já jsem se nemohl k tomu prutu, když byl 5 metrů ode mě dostat vůbec. Prostě já jsem se nemohl zvednout na ty nohy. A takže jsem se tam nějak, já nevím, po 4, nebo vůbec nevím jak, ale vím, že to trvalo strašnou dobu, než jsem se k tomu brutu dostal, zasek jsem a ta ryba fakt se cítil strašně silný tah, ale to už ta ryba projížděla těma rákosinama u toho ostrovu, tím tou zelení tam a velmi rychle mi to urazila, jo, protože fakt to byla hrozná doba. A takže jsem takhle o tu rybu přišel, byl to vlastně jediný záběr, co jsem tam měl a asi ta ryba byla pěkná. A ještě, aby byla jakoby strandy konec, tak říkám, dobrý, tak už bylo asi 11:30 nebo 11:45. Říkám, tak tenhle prut už nechám bejt a druhý do tý 12:00 jakoby tam nechám nahozený. Fakt jsem to poctivě stahoval každý den a všechno, no a prostě jak jsem byl stahaný, tak já jsem potom ještě znova usnul. Prostě v té vteřině jsem usnul, prostě jsem si natáhl, jak jsem fakt to, no a co čer nechtěl, tak někdy ve 12:15 nebo v 12:30 už mě tam budili, jakože podobný, jakože chytám, tak se jim to vysvětloval, že to, ale prostě samozřejmě to nechápali, když viděli, že tam mám jenom jeden prut, že ne to, ale no tak, takže jsem ještě dopad takhle, jako zločinec, který chytá přes noc. Hej. A OK. Má strašne veľa ľudí nás tu zdraví v čete, takže som ti to len chcel odkázať, lebo hrozne veľa ľudí ťa zdraví. A takže aj my vás zdravíme a ahojte. A dobre, dobre. Poďme sa teraz presunúť do roku 2020. Poďme trošku zaspomínať na tú sezónu, prípadne tvoj pohľad na tú sezónu a či si mal nejaké možno výpravy alebo nejaké situácie, ktoré boli ovplyvnené koronou. Tak letos byl ten rok celý tímhletím ovlivněný. Závody se přesouvaly, nebylo jasný, jestli budou nebo nebudou. Jo, já nejsem člověk, který jako jezdí jenom závody, ale samozřejmě jsou to jako důležitý. Jezdím ten Balaton a jezdím Pálavu, případně ještě něco, ale v poslední době asi většinou tyhle dva závody. Takže vlastně na jaře, když jsem se těšil na ten Balaton, tak nebyl. Zase na druhou stranu mi to umožnilo právě jet třeba z kraje Května na Pálavu na ryby a během jednoho dne jsem tam mě podařilo chytit dva kabry přes 22 kilo, což bylo super. No a takže
dostal jsem se jakoby na ryby letos docela hodně, nebo hodně, pro někoho málo, pro někoho hodně, myslím, že jsem měl kolem 25 zápisů v povolence, jako takových těch denních, jak člověk píše datum, že liš. Ale vlastně plus ten týden na té Moravě, takže a plus ty závody, takže to bylo jako docela takový v pohodě. No, pak nakonec oba závody byly, jak ta Pálava, tak ten Balaton, takže tam jsem se dostal a ještě jsem jako párkrát právě po těch pískounách nebo i na tom Labi jsem byl, jo, takže byl jsem, jako podařilo se mi chytit i pěkný ryby z písku, jen jsem měl asi další 2 nebo 3 ryby přes 20 kilo. A pak jsem byl hrozně rád, že vlastně v prosinci, v decembri, že se mi podařilo chytit labského kapra, což se mi dlouho jako mi nepodařilo, nebo nejezdil jsem v tu dobu takhle pozdě na to Labe, takže toho jsem si hrozně cenil, že jsem si ho tam, že se mi to podařilo během relativně krátké doby chytit krásného prosincového labského kapra. Dobre, super, super. OK, my sa teraz v postupne dostávame do takej tej najväčšej témy a tou témou je tvoja značka MIGBITES. Skús trošku teraz zaspomínať na také tie MIGBITES začiatky. Kedy ti možno v hlave napadlo, že pôjdeš takou svojou vlastnou cestou, kedy, alebo teda, jaký to malo vývoj, priebeh a teraz vlastne či si s tým stotožnený, či teda to bolo tak, jak si predpokladal, alebo to bolo úplne inak. Skús taký pohľad trošku spraviť tvoj na túto vec. Vlastne mu to začalo tou, čím som pred chvíli ukazoval, tou knížkou. De facto ja som nikdy jsem to neplánoval, nikdy jsem si nemyslel, že bych, vždycky jsem naopak říkal, že nejsem typ, který by někdy mohl podnikat nebo něco takového, nejen třeba v rybařině, ale v čemkoliv, prostě myslel jsem si, že to jako jde úplně mimo mě. A někdy v roce 2004 jsem vydal vlastně, já jsem psal asi rok nebo přes rok tu knihu, tak 2003 jsem ji začal psát, koncem roku 2004 jsem vydal tuhle tu knížku. A ona měla obrovskou odezvu, jakoby, a lidi mi psali, volali prostě, že chtěli poradit, chtěli nějaký informace a říkali, že je škoda, že nemám nějakou vlastní jakoby firmu nebo značku nebo něco takového, že by si kupovali ode mě, že jim vždycky jako dobře poradím a tohle a to mě vlastně jako inspirovalo, jo, to mě k tomu vedlo, tak jsem začal přemýšlet, tak když to říká tolik lidí, tak já to třeba jako nějak zkusím nebo prostě uvidím, jakoby, jo. A tak jsem začal přemýšlet, co a jak a myslel jsem si, že třeba jako si udělal, jako otevřu nějaký e-shop třeba, kde teda ty lidi, že bych jim poradil a oni by si tam koupili. No a kamarád, s kterým jsem to konzultoval, říkal, hele, e-shop, to tam prostě to budeš přeprodávat nějaké věci, které nejsou tvoje a to je takový jakoby o ničem. Daleko zajímavější by bylo mít vlastní značku. A říkal, no, to máš pravdu. A tak jsem začal přemýšlet, jakou. A jediný, co, samozřejmě, co člověk jakoby mohl dělat a čemu jsem rozuměl, protože já jsem si vlastně v té době už jako mrakle dělal vlastní bojlí, jsem to vlastně prezentoval jak v té knížce, tak v různých článcích předtím. Tak říkám, no tak jedině, že bych si udělal prostě firmu na výrobu jako bojlí a všechno okolo toho. No a tak nějak jsem začal o tom přemýšlet, co by k tomu bylo potřeba. Začal jsem schánět nějaký komponenty pro tu výrobu. Rozjel jsem se tenkrát do Anglie s kamarádem a tím vlastně přivezli jsme nějaký suroviny. Po cestě nás málem zatkli v Německu, protože mysleli, že vezeme drogy. Nějak jsme to, jako namíchal jsem z toho první kuličky vlastně firemní. Jeli jsme s kamarádem otestovat na Pálavu a hned se tam lovili úžasný kapry, jakoby veliký a vlastně tak vznikal a tím tenkrát vznikl moje značka a celý to, co je teď. Jo. Samozřejmě v té době jsem si myslel, že to je tak pro pár lidí. Asi jak tak si to
myslí většina lidí, že to je pro pár kamarádů, pro pár lidí, že mě to nebude živit, že to bude jenom takovej jako pro zajímavost, pro zpestření. Vůbec jsem neuvažoval, že by mi to mohlo vydělávat nebo ani přivydělávat. Jo. Fakt jsem si myslel, že to je takový jako spíš zábava. Jsem to bral, nebral jsem to vůbec z hlediska ekonomického nebo tohle. A rozjelo se to během krátké doby tak, že ještě teda roka půl jsem to dělal při práci, ale pak už jsem viděl, že to nejde dělat při práci a pak bylo celkem těžký rozhodnutí, protože já jsem dělal v té době ve vývojovém centru Škodovky na velmi dobře placeným a místě jakoby hodnoceným, takže nebylo tak jednoduchý jakoby to risknout a říct, ale tak já to tady jako vím, že si tenkrát všichni jako strašně divili, ťukali na hlavu, on z takového místa prostě se neodchází jakoby, jo, nebo z takových těch, ale prostě říkal jsem si, že bych byl strávný, kdybych to neskusil, jo, že tu šanci třeba budu mít jenom jednou a prostě když to neskusím, tak budu strávný, jo, takže jsem to zkusil a vyšlo to. Je to tak. Vyšlo to. A ktorý to bol rok, Michal? Kedy si vlastne, od ktorého roku si začal proste sa živiť len výlučne bojlisom a teda výrobou krmí pre kaprov? 2005 som tú firmu jakoby založil a jakoby v půlce roku, někdy v květnu, to bylo, jak jsem říkal, jak jsme byli v té Anglii a jak jsme vlastně udělali ten první recept a vlastně v té době jsem si založil živnost, jo, ale říkám, ještě rok a půl jsem chodil do té Škodovky a někdy od konce roku 2006, na přelomu roku 2007 jsem jakoby dal v té Škodovce výpověď a začal jsem už dělat jenom tohle. A odtedy vlastně stále mikbač. Dobré, super. A máš samozrejme ten dlhoročný vývoj prináša všelijaké situácie. Máš možno nejaké také zaujímavosti, čo ťa stretli počas toho vývoja tej značky? Možno ľudí nejakých, ktorých by si rád spomenul? Jako těch, ono to je, že 15, dneska skoro 16 let, takže těch věcí se jako událo hrozně moc, jakoby, jo, prostě nedokážu jako vypíchnout, že jednu tuhle nebo tohle, prostě to pořád se něco dělo od slavný kauzy Zelinás, možná kdo kdysi sledoval, to je strašně dávno, to bylo někdy v těch počátcích a až po nějaký jakoby novější, prostě každá ta značka má svůj vývoj, jsou roky, který prostě se jakoby jsou klidnější a pak jsou roky, kde se toho děje víc, jo, ale první jakoby nedokážu říct jednu věc, která by jakoby vyloženě, musel by se s tě zeptat na nějakou konkrétní věc, nedokážu jednu vypíchnout, že tato byla zajímavá. No už teraz vím, zkus povedat, co to je Zelinár, lebo já vůbec nevím. To byla kauza někdy z počátku prostě jakoby firmy, kdy jsem se dostal jakoby do konfliktu s konkurentem Karlem Niklovým, kde dneska už jsme zase zpátky kamarádi, ale tenkrát prostě byl boj vlastně o mýho hlavního dodavatele, což byl Seymour v Anglii, no a Karel se tam tenkrát jakoby pokusil dostat jakoby na ty produkty a mě to, já jsem byl blbej, že jo, protože jsem mu všechno ukázal a tohle prostě pojď se podívat a on samozřejmě se zachoval jakoby obchodník, jakoby, ale já jsem prostě si v té době, protože říkám, já jsem byl podnikatelsky nepolíbený, tak já jsem bral, že jsme kamarádi, že tohle se mezi kamarádama jakoby nedělá a on na to koukal už čistě jakoby obchodně, takže byla taková, to je nadlouhé povídání, ale byla by to prostě vznikl tam takový rozbroj, který jakoby ty firmy se několik let mezi sebou neměli rádi a lidi, kteří fandili mě, tak neměli rádi jakoby jeho a je a obráceně, ale pak jsme si to časem vyříkali a čas to zahojil
Já jsem i časem pochopil, že svým způsobem on na to koukal prostě jako na biznis a já jsem ještě v té době na to koukal jako takový prostě. Dal Áno. jsem si jako, že my jsme kamarádi, že tohle se nedělá, no. No s Áno, tím, jasné, jasné, chápem, chápem, dneska chápem. už to taky vidím jinak. Hej. A takýchto kauze šeli je veľa určite v tom kaprárskom, v Každý tej rok kaprárskej komunite. poslední roky jich je čím dál víc, protože teď prostě, protože vlastně jak je ta korona a tohle, tak ty lidi jsou takový, když to řeknu, jsou nastraný, že jsou prostě doma a nemůžou se jít někde vyvětrat a vymýšlej hovadiny, prostě řešíme spoustu věcí, které jsme nikdy předtím neřešili, jako někdy i nepříjemné věci, jo, který si myslím, že trošku zapříčinuje ten stav a ta situace, který se právě nacházíme. No. Áno, áno, celkovo tá spoločnosť je teraz tak nastavená, že väčšinou tí ľudia sú takí frustrovaní z toho, čo sa deje a tak z tej spoločenskej situácie, jasné. A dobre, a už aj padla jedna otázka v čete, taká, že čo by sme mohli naviazať na túto tému. A ja sa ťa opýtam na novinky na rok 2021 a potom ešte Uchoslav sa pýtal, že kedy bude možno nejaký katalóg na 21 rok. Tak začnu tím katalogem. Katalog, ne, protože my vždycky ten katalog chystáme na veletrh pražský na For Fishing Letňané, který jelikož letos není, tak jsme trošku, prostě on to vždycky děláme v strašným stresu. Jo? To prostě málo lidí si řekne, no co katalog, ale to je tak měsíc a půl práce, dennodenní práce, od rána do noci, jako by samozřejmě nejvíc práce na to má grafik, jo, který pak je na Red Bullech a je ve stresu a já jsem ve stresu, protože my to pak prostě třeba ty poslední dny kontrolujeme, aby jsme tam neměli chyby v cenách a překlepy a další věci a je to strašně náročný, jo, a je to fakt prostě ten pres a většinou to dopadne tak, že nám ho dovezou teplej na první den ráno veletrhu čerstvě vytištěný katalog a všichni si hrozně oddychneme. Letos, jelikož ten veletrh není, tak jsme prostě si trošku nechali ten volnější jakoby tempo, že prostě nejsme v takovém presu, že on měl trošku klidnějc, tak bude někdy na přelomu února, března, jo, čili februára, marca pro slovenský mluvit. Takže by měl být někdy a dělat ho budem, pak ho rozvezem do prodejen, kde bude zdarma k dispozici a se stala předtím druhá otázka, šla asi na novinky. Áno, presne tak, že aké novinky máte pripravené pre fanúšikov a pre priaznivcov značky Mikbaj? Tak tou hlavní je Gangster GSP Black Squid, vlastne ako černá oliheň. Je to proste bujlí na pevný směsi vlastně gangstrovi, která je prostě nabušená jak rybýma moučkama, extraktama a dalšíma věcma. A nově jsem v ní použil hydroskvit od CC Moru, což je takový černý přírodní likvid olihňový. A vlastně díky tomu to bojlí je zbarvení do černa, čili není nějak dobarvovaný barvou, ale vlastně má přírodní zbarvení od přírodní složky. Čili je do olihně, ten gangster je tam hodně black pepperu a k mýmu překvapení já jsem si myslel, že bude hodně selektivní, ale ten hydroskvit tomu dodává zas takový jakoby tu chytlavost, protože on se rychle rozpouští, on je atraktivní, takže chytá to jak velký ryby, mám myslím s ním chycejí jednu nebo dvě ryby přes 22 kilo letos, ale zároveň dělá i hodně záběrů, jo? Což jsem si myslel, že tak nebude, ale pro spousty třeba rybářů to tak bude dobrý, že i záběrový. Takže to je hlavní novinka, samozřejmě to je vždycky celá řada, takže bojlí, jsou k tomu pelety nový, speciální, samozřejmě balánská, dipy, boostry, těsta, klasika, to lidi znají, který naši značku sledujou nebo chytají. A pak nově máme Express Mandarinku z bojlí, takovou velmi příjemnou a velmi chytlavou příchuť. A další věc, kterou jsme prezentovali a která zbudila velký hlas, jsou Roný popapy ve třech extra plovoucí vlastně pro chytání s Roný rigem. Pak podle mě
jako špatně se mi hodnotí vlastní věci, ale podle mě, až to lidi vezmou, tak možná si řeknou, že lepší plovky nikdy neměli v ruce. Pak jsem z toho nadšený, jak se to povedlo. Nový budou waftersky. My máme teď jakoby řadu balance a to jsou vlastně vyvážený bojlí, ale jsou dělaný z těch stejných směsí jako bojlí. A teď ty nový waftersky jsou dělaný prostě atraktivní stylem jako plovky, ale ne plovoucí, ale vyvážený. Takže to bude ve dvou průměrech, to je novinka. A pak děláme nově method feeder pellet boxy vlastně ve spolupráci s Milanem Tichlerem. Celý set na tohleto chytání. No, takže to je, co se týče krmení. Tam je asi pár dalších věcí. Máme mraky nový oblečení. Dneska jsme zrovna pouštěli video s jakýma novým oblečení. Budeme mít nový vlastně prsačky, hovinky vlastně naše ve spolupráci s firmou PROS. A pak samozřejmě mají novinky ty zastoupené firmy. Tohle byly počujeme jakoby... sa? Počujeme sa, Michal? Počuješ ma? Chvíli, to asi zlobilo a slyším tě dobře, no. Dobre, ok, super. A ja som sa ešte chcel opýtať, do akej miery je vaša spolupráca so CC Borom? To je vaša hlavný dodávateľ? Od počátku je to náš hlavní dodávateľ, de facto bojlí, jakoby některý bojlí je složeno skoro výhradně z věcí od CC Boru, některý věci kupuju tady, že jo, pro nějaký ty levnější věci, jako je sojová mouka, pšeničná krupice a tohle, tak to kupuju v Čechách, to samozřejmě s Anglii nevozím, ale veškerý vlastně komponenty typu rybí moučky, ptačí zoby, extrakty, esence, tekutý potravy, to je všechno vlastně od CC Moru. V poslední době i část používám je hodně věcí od Nutrabejců, třeba kouzelníky a další věci, ale Simor je jakoby pro mě daleko, jakoby používám daleko víc věcí a je pro mě zásadní dodavatel. Hej, presne tak, lebo ja som, keď som dával včera von to storíčko, tak prišla jedna zaujímavá otázka. Pýtal sa to vlastne Brestík a pýtal sa, či je nejaká spolupráca medzi Migbytes a Nutrabytes, alebo je to len výhradne dovozca pre Slovensko a Českú republiku. Máme to podobné jako s tím CC Morkem, že prostě dovážíme jejich věci a můžeme používat jejich věci pro naši výrobu. Čili beru od nich především ty kouzelníky, mám tam i nějaký jakoby esence a nějaký takovýhle, ale převážně prostě vozíme jejich věci a z něčeho i jako děláme z některých těch komponentů. O tebe je známe, Michal, že ty, aj teda, aj si to už spomínal párkrát v tomto podcaste, že si aj pretekár, že rád navštevuješ aj preteky, väčšinou teda také tie väčšie, či už je to na Balatone, IBCC, alebo na Palave Stars to Hell. Máš nejaký taký ročník, alebo nejaké také preteky, na ktoré veľmi rád spomínaš, že sa tam niečo udialo, alebo nejaký úspech, možno skús povedať? Tak mám jich jakoby několik, jako úplně nejvíc samozřejmě, to nám strašně pomohlo v tom počátku, rok 2006, kdy jsme vlastně vyhráli, obsadili jsme dokonce první dvě místa na Tovačově, to byl ještě jakoby nultej ročník, to tenkrát pořádali Žabčíci, jo, ale už byl to prostě velký závod, prestižní a jako my jsme vyhráli a vlastně druhý náš tým byl druhý. Takže to bylo fantastický. Pak za krátce potom, asi za 2-3 měsíce, byla Liptovská Mara, vlastně, jak jsem tam dělal tenkrát kartmaraton, tak tam jsme byli druhý, zase s jiným kolegou. A to možná, to je závod, na který vzpomínám, možná úplně jeden z nejvíc nejradši. To bylo prostě fakt nádherný, protože my jsme jako prakticky nejeli závodit, ale zachytat si a vznikla z toho nádherná chytačka s nádhernýma rybama. A úspěchem, no a pak když mám ten jakoby nějaký ty velký závody, no byl jsem čtvrtý na World Cup Classic, před asi, když, který byl na Pálavě před já nevím kolika tě rokama a z poslední doby druhej na Balatonu před 2018. Tady ano. Taky obrovský zážitek, jakoby prostě tolika týmek v takový konkurenci a ještě s takovým množstvím ryb, jako to
to mám ten zážitek, mám sobie do dneška. A ja som sa ešte chcel spýtať na IBCC 2020. Možno, keby si vedel ty na ňo trošku zaspomínať, na to, aký bol priebeh toho ročníku vo vašom týme, čo ste vylosovali, kde ste chytali a tak. A potom teda tvoj názor, alebo čo by si povedal k tomu, že MIGBytes tam zobral to double, že teda Lofi tam vyhrali top 5 a potom chalani z MIGBytesu vyhrali proste aj tú ťažbu. Co se týče mě, já jsem tam vůbec jen neměl, já jsem, nebo měl jsem i na ten jarní termín a na ten podzimní po těch všech zmacích prostě jsem jako říkal, že nepojedu a vlastně jeli tam mý synové s kamarádem a ten kamarád jakoby neprošel těma testama na koronavirus, takže já jsem na poslední chvíli bez nějaký přípravy jsem prostě se tam vydal. Ale tak když už to tak, jsem se tam těšil a trošku mě bylo líto, když tentokrát jsme to nalesli sami, ale prostě zase, co jsme vylosovali. Jo? Ono tam není tolik špatných míst, ale je tam třeba z těch 250, třeba 20, 30, kam člověk jako vyloženě nechce. A já jsem se teď do nich trefil 2 roky po sobě, jo, 2019, 2020, do těch 20, 30 míst, kam by člověk jakoby za žádný okolností nechtěl. A mý kluci, ty mají na tohle vůbec smůlu, ty takhle trefují skoro všechny závody, takže mrzelo mě to víc vůči ním, než vůči sobě, protože já jsem ten, aspoň v tom roce 2018, to místo jako losnul jako dobrý. A takže pro nás to bylo to, jestli se dokážeme umístit nějak trošku sektoru, jestli něco vůbec chytneme, bylo jsme od začátku, nám bylo jasné, že jsme tam jakoby do počtu, jestli nějakého celkového umístění. No a co se týče nějakých těch kluků, prostě bylo to jako, jak ten rok stál, doufám, že se tady už dá mluvit občas nějaký sprostý slovo, ale dá. Z hlediska lidského zahovno, tak zase z hlediska závodního, prostě ten rok pro nás byl neskutečný, jo. My jsme vlastně vyhráli zase kluci, Pavel Kovic vyhráli Pálavu, že jo, Stars to Hell, krátce předtím, to de facto 2 roky po sobě jsme teď vyhráli Pálavu, jakoby značka, a teď ještě ten double právě na tom Balatonu, což bylo neskutečný prostě, takže já jsem, i když vlastně jsme my s klukama moc toho nenachytali a moc jsme si nezachytali, tak jsme to vlastně si to užili, protože jsme fandili klukům a jsme to pak jakoby oslavili poslední večer a mám z toho jako krásnou příhodu, že pak vlastně přišel ten, jsme si pak jako dali nějaký panáky a něco, trošku jsme si zaspívali, že opustili jsme si Queeny, We are the champion. A druhý den ráno, když se rozhodčí, protože jsme nějakou rybu měli přeci jen jakoby zvážit, tak já jsem nevylejzal a říkal kuku, tak co, Freddie Mercury kaput? Takže jsem se prosadil v Maďarsku svým nádherným hlasem a intonací, že tam mají nejen jako rybáře, ale jako alternujícího zpěváka Freddie Mercuryho. Jasné, jasné, jasné. A čo ste vylosovali? Pamätáš si možno názov alebo oblasť? Ježiš, jak sa to malo... Balaton Világoš, je to vlastne pod Siofokem dolů ešte, jo, vlastne od Siofoku smerom ešte víc, akoby na sever, no, akoby dolů, no, v tých oblastech sa ako nikdy moc nic, akoby nechytlo. A já jsem tam byl 2 roky po sobě, jakoby, no, ne úplně na stejném místě, ale plus minus na podobném. Ještě navíc, mně se tam za 4 roky nepodařilo, tam třeba na tom Balatonu Rocky for Huntu a mně se za 4 roky ani jednou jakoby nepodařilo být, když už bylo by tak aspoň někde na kraji, kde má člověk víc jakoby prostoru. Mm-hmm. Za to Hofi ten to ťahá pěkně, ten Foňo, tam, protože on tam byl už 2x, tuším. Jsou lidi a není to jen Hofi, který skoro po každý jako vytáhnou dobře nebo nadprůměrně. Jsou lidi, kteří tahají celý roky prostě hrozný, já nevím, jak zase bych nebyl znova starosty, jak to říct slušně. A pak jsou lidi třeba jako já, že jednou vytáhnou něco dobrýho a pak třeba 2-3 roky prostě to stojí za nic. No, tak.
Někdo opravdu má to štěstí nebo má na to dar, že to vytáhne skoro po každý. Jako, ale říkám, Hofim to vím, ale vím to o dalších jako x lidech, kteří to mají podobně, že měli skoro všechny roky, co vím, jako velmi dobrý místo. Áno, áno, áno. Hofi bude tiež v podcaste, len teraz on mal, inak mimochodom on mal byť v tomto termíne, len z osobných dôvodov mi písal, že nemôže, tak potom som vlastne oslovoval teba. A dobre, ja som teraz... Zvyklý byť takový náhradník, akoby. To není, že náhradník. To není, že náhradník, to ne. A dobre, však vlastne IBCC máme rok 2021, IBCC je tu onedlho, teda neviem, ak sa teda bude konať. A chystáš sa aj na rok 2021 ísť na Balaton, na IBCC? Určite, určite. Jakoby, ja bych to, že som říkal, že som tam bejt ten podzim neměl těch 2020, tak to bylo fakt jenom díky těm zmatkům ohledně toho a ohledně toho testování, protože jsem říkal, co teď prostě, co když opravdu budu pozitivní, jak se za sebe seženu za dva dny náhradu a tohle, takže to byl jediný důvod, proč jsem jakoby jet neměl a nechtěl. Jinak prostě ten závod se mi líbí a myslím, že ho budu jezdit i nadále, pokud se nic nestane, takže chystám se i samozřejmě jet jakoby letos. Mm-hmm, super. A to jsme trošku načetli teda už tvoje plány, povedal si, že IBCC na rok 2021 sa chystáte. A máš ešte niečo na tento rok naplánované? No, mám ešte Pálavu zase, jakoby na podzim, ta Stars to Hell. A nevím, jestli vlastně měl být, ono asi o tom moc lidí neví, ale měl být 2000, už v loni měl být Winter Cup na Gejkenejši Maďarsku, kde jsme taky byli přihlášený a který se nekonal, prostě vzhledem k těm problémům, který to přinášelo, tak uvidíme, jestli bude letos a možná, že tam bych jel, jako by to mě taky docela láká. Takže tyhle tři závody, když to půjde, tak bych jako by odjezdil a jinak klasický rybařiny v rámci toho, jak bude čas. Áno, áno. Toto si povedal, preteky sú aj nejaké také osobné výpravy, ktoré máš naplánované? Alebo to zatiaľ nie? Nehávaš si to otvorené? Ja si nikdy tohle neplánuju. Nebo ne, nikdy, ale minimálne posledních x let nedelám, že mám daný, že pojedu v květnu tamhle, v létě, že pojedu tamhle. Prostě většinou je to řeším tak, že když vidím, že na firmě, že se můžu na několik dní utrhnout, tak prostě v tu chvíli se zamyslím, kam bych rád jel, kde si myslím, že je naděje, že by to v tomhletom období za tohle počasí a stavu vody a všech okolností mohlo jít a prostě jedu ze dne na den. Jo? Neplánuju. Mám možná někdy něco, že bych jakoby v hlavě, že bych třeba v tu dobu se rád podíval tam, ale rozhodně to není naplánovaný, že vím, že jedu od 18. po 25. na tuhle vodu, takhle já to nemám. Ano, ano, jasné. OK, dobre, super. A dobre, v podstatě máme predbrané všetku celú tú osnovu, ktorú som sa chcel pýtať ja. A máme tu samozrejme aj nejaké otázky od divákov, či už zo včera, alebo aj teraz vlastne nám už tu svieti dosť otázok. A je tu prvá otázka, či chystáš možno nejakú výpravu na Slovensko? Ja jezdím veľmi často na Slovensko, ako nejčastej na tú Královou, ale třeba i jsem posledního letech domluval, že bych se rád podíval na ten Dunaj. Akorát nedokážu to říct, jak to všechno, jak to bude, protože jak složitý se, jo, v loni vlastně díky těmhle těm všem věcem to padlo a nedostal jsem se tam, když jsem plánoval, že určitě jakoby se tam podívám na ryby, takže uvidím, jak to bude letos, jestli to bude bez problémů, tak si myslím, že se tam určitě podívám, pokud by byly nějaký jakoby okolnosti, které by to stěžovaly, že by člověk musel, já nevím, na testy nebo být očkovaný, nebo nevím co, prostě tak je možný, že se tam třeba ještě nějakou dobu nepodívám, než se tyhle ty věci uklidnějí. Jasné. A Juraj Petraš se pýta, čisto teoreticky, keby nebylo MIGBytes, na jakou značku by si chytal? Těžko říct. Já jsem dřív spolupracoval s různýma značkama, jednou z prvních byl Sportcarb,
potom jsem spolupracoval s Radou Těšínským, částečně i s Karlem Nikovým. Nedokážu to říct, jo, jestli bych, jakoby, já nejsem člověk, který by asi nějak výrazně, jakoby, měnil, jakoby, značku každý 2-3 roky, jo, ale zase na druhou stranu chtěl bych určitě, kdybych někde byl, tak být někde jako v nějaký partě lidí, s kterou bych si měl blízko, čili záleželo bylo, u který značky by byla jaká parta, jaký lidi, a takovou bych si asi jako vybral, no, takže nepřemýšlel jsem nad tím, nedokážu to takhle říct. A Jakub Kolek sa pýta, že či chytáš ryby aj v taktom chladnom počasí? Jako třeba chytal jsem do konce roku, čili ten 11. 12. měsíc, protože když občas byly nějaký mrazyky tohle, ale nebyly ještě celodenní mrazy a podobně, takže to jsem chytal a to šlo. Jako v takovém počasí, jako je teď venku, samozřejmě to už, na to už jsem asi starý, jako abych někde ve sněhu a celodenní mrazu, to asi jako už na to nemám, to si řeknu jakoby rovnou. A prostě já hlavně teď na tom, po tom novém roce vždycky mám úplně minimum času, jo, protože právě dělám na tom katalogu, ceníky, novinky, letos teda nejsou, ale za mých okolností v tuhle dobu je mraky akcí, různých prostě předváděček a podobně, takže v tuhle dobu nemám šanci, já se většinou dostanu třeba až ve 4. měsíci na ryby, málo kdy ve 3. ty první 3 měsíce jsou pro mě jako děsně náročný a časově prostě je mám vyplněný. Mňa teraz ešte napadla jedna taká otázka. A výstavy sú tu tento rok zrušené a tá pražská je presunutá, tuším, neviem, niekedy na podzim. A plánujete, že sa tam zúčastníte? Abych te opravil, ja si myslím, že nebude ani na podzim. Si myslím, ja, jo, to byl jakoby možnost, že by byla, ale já bych se hrozně divil, že by ta možnost jako se zrealizovala, i když nechci teda tady, abych nemluvil nějaký dezinformace, ale myslím si, že to není vůbec pravděpodobný, že bude. A tím pádem jsme odpověděli i na to, protože, ale kdyby byla, tak se ani nezúčastníme, protože pro jakoby bojlí firmu jako výstava na podzim prostě nemá podle mě význam, jo, protože člověk nemá ještě novinky, lidi si nebudou kupovat nějaký krmení do zásoby na zimu, že jo, takže to prostě pro nás ano. Jako by to nemělo cenu. Ano, jasné, jasné. A dobré, tím, že nejsou výstavy, tak máte nějaký plán B vo firme? Jsou to ty videa a sociální sítě, alebo? Chcem jako víc teď, já jsem si kvůli tomu pořídil takovou kameru na to natáčení těch nějakých prezentačních, jo, tak zatím se s tím učím, tak on to i tak vypadá, když to pouštím, ale prostě pro ty lidi to zajímavý, takže už jsme pustili 2 videa právě o těch Ronin pop-upech a dneska jsme pustili oblečení, takhle chci postupně pouštět, vlastně prezentovat ty věci lidem, když nemohli na ten veletrh. Jo, samozřejmě katalog, který vydáme, pošleme lidem, rozvezeme na prodejny a samozřejmě přes veškeré sociální sítě budeme ty věci takhle promovat, protože to jako letos jinak nejde, takže tímhle způsobem. Jo, navíc oproti těm minulým rokům je právě toto přestavání pomocí nějakých těch krátkých videí. Mm-hmm, super, super, ok. A Daniel Němčovič se pýtá, jedna gulička, na ktorú je Michal najviac hrdý, prípadne ktorá je jeho najobľúbenejšia? Asi ten Gangster G2, jakoby, jo. On je hodne, jakoby, pikantní švestka, prostě, ktorý sa celý roky od počátku prodává prostě desítky tun ročně, jakoby, jo. Třeba nedoceněný je fanatika lososráček Asa, úplně skvělá kulička, prostě strašně, strašně podle mě nedoceněná. Byť se prodává, ale ne v takým množství, co jako ta G2. Ale ta G2 prostě to je prostě, jo, když lidi jdou na, vím, spoustě lidí, jako když jdou na velkou rybu a i lidi, kteří na nás normálně nechytají, tak prostě tu G2 si vezmou, protože vědí, že prostě to je na ty velké ryby opravdu top. Nebo prostě ano. Něco, čemu se dá věřit, jakoby, na co se dá spolehnout. A, takže asi tohle, ale bylo by jich mraky, jo. Uh-huh, uh-huh.
poslední době třeba jsem úplně nadšený z té Big řady, to Big B, ten broskev Black Pepper, Big C, ten cheeseburger, úplně jsem z toho unešený, jak to chytá, úplně jako ani ve snu bych si neukázal představit, že to bude tak, takhle, jakoby, jo. Vždycky samozřejmě mám jako určitou představu, že tohle by mohlo chytat, tohle by mohlo být dobrý, ale někdy se ta představa jako nenaplní, někdy se naplní a někdy se násobně, jakoby, jo, je to násobně víc, než by člověk vůbec čekal. Áno, áno, jasné, jasné. OK, super. A Dvorák M sa pýta, co si myslí pán Kučera o povolené dobie lovu v Českej republice? Miel by byť 24 plošne nebo jen lokálne? Tak když by měl být, tak jenom plošně, ne lokálně. Lokálně prostě obrovský průšvih, to je, já to říkám k tomu příklad, jo, představte si teď, kdyby v té době toho lockdownu se otevřela v každém městě jenom jedna hospoda, jo, tak jak by to dopadlo, že jo, sjeli by se tam všichni pijáci z širokého okolí, tam gasti by neměli místo, lidi by se tam servali a za 2 dny by to zavřeli, protože by to byl jeden velký průser. A to stejné prostě se děje teď, když se udělá nějaký výjimky pár vod, kde se může chytat non-stop, no, tak prostě sjedou se tam všichni lidi, je tam bordel, já stane pořádek a pak se řekne, no, nemůžeme povolit lov non-stop jako v celé republice, podívejte, co se děje na těch pár vodách. No, tak to je prostě jasný. Jo, to je prostě logika. Kdyby to bylo plošně, tak se ty věci nedějou, protože ten tlak zůstane stejný na ty vody, jaký je. Jo, takže určitě plošně. Já jsem samozřejmě příznivcem toho non-stop lovu, ale vidím i jako ty možný negativa, protože ne všichni lidi se chovají slušně, chovají prostě zodpovědně, jo, prostě ne všichni jsou schopní si po sobě odníst odpadky, ne všichni prostě by to nezneužili k nějakému odnášení typu a podobně, takže vidím tam i ty jako negativní stránky věci, ale jako když to jde na Slovensku, jakoby bez nějakých větších problémů, tak nevidím problém, proč by to nešlo u nás, takže za mě určitě, určitě jo, jako. Tuto sa Mickey Fishing pýta, a je šance dostať sa do junior týmu? On tam píše, když se podíváte na můj účet, což já se teď nepodívám, do junior týmu se dostane strašně jednoduše, stačí se tam prostě zaregistrovat, přihlásit a my každý rok vybíráme vlastně juniory, který jako podporujeme, získají nějaký bonus, získají celoroční slevu a další podporu. A jde jenom o to prostě nejen se někam přihlásit, ale jde o to prostě být aktivní, aby jsme si ho všimli, čili aby přispíval na Facebook, do zpráv od vody, na Instagram, kamkoliv prostě na jakýkoliv ty, aby jsme prostě o něm viděli a my si těhle těch mladých rybářů všimneme a prostě pak i nějakým způsobem se snažíme podpořit. Jo. A odtaď pak už vede cesta k nějaký blížší spolupráci s naší značkou, když ty lidi dorostou, mnohí začali v tom junior týmu a přešli k nějakou plnohodnotnější nebo spolupráci v době, kdy byli dospělí. Jasné, super. A OK, Patrik Koller 22, ten sa pýta, čo preteky WCC alebo World Kart Classic? Já jsem se kdysi zúčastnil 3 ročníků, nebo pak čtvrtý ještě, co byl na Pálavě, 3 na francouzský Medin. Vlastně dokonce jednou jsme tam byli druhý v týmech na tom Medin, ale řeknu upřímně, závody mají velmi prestižní jakoby jméno, ale mně se nelíbí ta organizace prostě. Já mám takový pocit, že to dělaný pro pár lidí pro známí a ty ostatní jsou povol. Viděl jsem to tady třeba, jak se zacházelo s lidma na té Pálavě a vůbec se mi to nelíbilo. Viděl jsem to i vlastně tenkrát, když, jak jsem říkal, v týmech jsme skončili druhý a ty naši kluci tenkrát bojovali o první místo, v kterým jsme byli v týmové soutěži a ty Angláni prostě jim stáli za zádama, čekali, jestli neudělají nějakou chybu, aby je mohli diskvalifikovat, protože bojovali s anglickým týmem, který to vozil úplně někam nesmyslně a to nikdo neviděl, jakoby jo, prostě vozil do oblasti, kde neměl co dělat a ty naši kluci se tam
skoro báli uprdnout, aby je nevyloučili. Jo. A tohle je běžný kruh, to jsem tam viděl v několika letech. A to se mi na těch závodech nelíbí. Jo. Všude se dějou průšvy, na tom IBCC se staly nějaký průšvihy a tohle, že jo. A, ale ne, ne, jakoby, abych to řekne globálně, jo. Prostě byly to jednotlivý, jakoby, jednotlivý jakoby přestupky, ale to, tady prostě si myslím, že na tom VCCčku prostě ta organizace a ten způsob toho vnímání je nastavený, že tahle ta privilegovaná sorta může všechno a ty ostatní jsou tam jenom, aby zaplatili a byli do počtu. Takže já už si myslím, že se těch závodů víckrát nezúčastním, pokud by se třeba nezměnil pořadatel nebo nedošlo k nějaký větší změně u tohohle. Jasné, zaujímavý názor, super, super a skúsenosť teda. OK, Eliana Klejo sa pýta, ťahám to s tvojou firmou od začiatku a chcem sa spýtať, či by sa dali ešte spraviť boily z kráľovský losos asi a MJ, MJ. Možná to má jakoby maso játra, si myslí, podle mě ta zkratka MJ je, dá se udělat cokoliv, jo? Samozřejmě ne na všechno, jsou suroviny, tohle navíc byla mraženka, ale na zakázku se dá udělat cokoliv, jo. Samozřejmě bych se musel s tím každým člověkem individuálně dohodnout, protože třeba jestli by to opravdu chtěl mražený nebo trvanlivý, pak by se to muselo samozřejmě nějakým způsobem lehce poupravit, jo, protože tyhle ty směsi byly dělané opravdu jako na mraženky. A pokud ty suroviny jsou, jakoby, tak nemáme problém od nějakého množství třeba 15-20 kilo, a pokud stíháme, což někdy jaký problém v poslední době, jo, udělat tuhle tu věc, že si řekne, jo, můžete mi udělat tohle a snažíme se těm lidem víc říct. Jako, takže teoreticky ano. A jak by tě případně mohl kontaktovat, já nevím, mailom alebo telefonicky? Určitě, přes messenger, mail, telefonicky, to není problém. To lidi určitě na mě kontakty najdou, jsou na všech sájcích, na všech obalech je můj telefon, můj mail, takže přímo jakoby můj, na který reaguje, takže lidi se určitě na mě dostanou. OK, super, díky. A Taxiholik se pýtá, zdravím, nějaké novinky na Free Spirit budou, případně aké? Máme tam jakoby, co se týče nějakých modelových řech, tam novinky nejsou. Jo. Free Spirit je klasická anglická firma, která prostě, když něco vyrobí, tak je to špičkový produkt na mraky let. Není to prostě jako mnohý ty spotřební firmy, který předizajnují pruty a řeknou, máme novinku a tohle, je to furt ten stejný prut. Prostě oni, když vyvinou ISO, tak je to 15 let nejlepší prut na trhu, je furt, jakoby, jo. A nemají potřebu tam něco měnit, jo, dát tam jiný očka nebo jiný ten a říct, máme novinku. A, takže v tomhle ohledu novinky nejsou, ale jsou tam nějak, přibylo tam modely 10-stopových prutů nový na už v průběhu loňského roku a přibylo tam teď hodně prutů na light feeder, jako oni tam říkají feeder light a krátký, takže hodně speciálních prutů na feeder tam jakoby přibylo novej. No, ale že by byla nová řada jako vyloženě, to ne a tam si myslím, že ten vývoj jako takový není, že to je opravdu ta klasická firma, která když něco jakoby vyvine, tak je to prostě kvalita na mraky let. Ano, ano, jasné, super, super. A Dícky Ryby sa pýta, ahoj Michale, kolik času u vody ročne v průměru strávíš? Předpokládám, že si hodně vyťažený člověk. Ja by som to možno tak pozmenil, Michal, ten čas, ktorý tráviš u vody, je to toľko, koľko by si chcel, alebo chcel by si samozrejme možno viacej? Tak já klidně odpovím na tuhle tu otázku, jakoby, co se ptal. Vlastně já jsem na to už dneska odpověděl. Měl jsem, myslím, 25 nebo 27 zápisů v povolence, plus jsem byl asi 5 dní na Moravě, jo, na moravský povolence a dva ty závody, jakoby, jo, kde jsem zahraničí nebyl. Občas ještě mívám tu na té slovenské povolence něco, teď jsem tam letos nic neměl, nebo v loni teda. A je to takovej průměr, ty minulý roky měl jsem i jednou asi přes 30 těch vycházek jako ročních. Jako, oni to nejsou většinou celý dny, já často přijdu večer, ale člověk už si píše datum, čili nejsou to vždycky celý dny, ale někdy i části dnu. A teď odpovím na tu tvoji, jestli je to, jako člověk by vždycky by člověk chtěl o trošku víc, ale nejsem zas takový ten blázen, který by tam trávil jakoby měsíce v kuse a podobně,
Jo, já když jedu na těch 4-5, většinou jedu na 3-4-5 dnů, tak někdy se mě jako ještě nechce domů, protože to zrovna bere, nebo cítím, že by mohlo něco přijít, ale zase už se jakoby domů těším, protože zase to má jakoby jiný jako náležitosti, že člověk se těší tady na rodinu, na manželku, na vnučky, na kluky, na syny. Takže na jednu stranu se mě z těch chvíli nechce, ale na druhou stranu se vracím rád. No, takže v pohodě. Jakoby. Myslím si, že to tak, jako, že jsem spokojený. Že... Hej. Nemyslím si, že bych jako chtěl trávit pětinásobek toho, co trávím, bej třeba 250 dní v roce na rybách, to asi už by bylo moc. Áno, áno, jasné. Tuto je jedna taká zaujímavá otázka v čete, pýtal sa Robert Daranský. Zdravím, ako to vyzerá s produktami CC Moore? Počul som, že po Brexite je problém jak so surovinami, tak aj s výrobkami. Budeme to nejak pociťovať? Asi pravdepodobne myslí toho koncového spotrebiteľa. No, je to pravda vlastne. Jakoby ten Brexit to zkomplikoval hlavně těm jakoby firmám, který dělají živočišné věci nebo věci, které mají nějaký, jakoby, abych řekl, třeba jako jsou esence, jako chemický prostě základ v tom chemickém průmyslu. Oni tam prostě vzhledem k těm smlouvám, které jsou mezi EU a Británii, je docela komplikovaný pro ně znovu najít prostě, já bych to řekl, nějaký systém, jak to sem dodávat prostě snadno a bez nějakých potíží, takže CC Moore na tom teď pracuje. Původní odhad byl, že teď už někdy od toho druhého měsíce jakoby ty věci budou, ale momentální odhad je, že by to mohlo být až okolo čtvrtého měsíce. Jo? Takže budou mít nějaký dva měsíce zpoždění a jako dodávat určitě budou. Jde o to, jak když se jim podaří najít všechny opatření, aby to sem prostě legálně mohlo běžně zase doputovávat. Mm-hmm. No, takže my jsme třeba teď pozastavili veškerý prodej surovin, dodáváme i nějakým menším výrobcům a podobně a museli jsme teď stopnout, protože by jsme pak sami třeba neměli z čeho vyrábět a podobně. Až to prostě oni najdou ten systém, tak to bude fungovat. Mm-hmm. OK, super, super. A Anetka sa pýta, jak dlouho probíhalo testování GSP? Určitě celou sezónu, nevím, jestli už jsme ji testovali v roce 2019, někdy na konci roku to běhal, ale určitě celý rok 2020, jo, od nějakých už brzkých jakoby jarních nebo brzkého jarního období po konec roku, jo, až do toho vlastně 12. ještě jsme to měli, ale jestli už jsme to částečně chytali v roce 2019, to se přiznám, že teď nespomínám, to bych asi lhal, takže to nebudu tvrdit. Mm-hmm. Tuto je taká zaujímavá otázka, Karpi Magi, mě tato otázka chodila už aj včera v dosť veľkom počte. A proč v posledních letech odešli jména jako Dusty a Rafan? Neviem teda, či to je otázka, Michal, na teba, alebo sa to treba spýtať ich. A čo myslíš? No, tak já můžu, jako já nebudu odpovědět jakoby nějaký napřímo, protože to je hodně, hodně komplikovaný, složitý a každý, možná bychom každý řekli trošku z jiného úhlu pohledu to, jo, takže já nebudu rozpitovávat nějaký detailní věci, já to řeknu obecně, že je prostě normální v každém rybářský značce a děje se to u všech ostatních, že nějaký lidi přicházejí a nějaký odcházejí, děje se to ve sportu, jo, kde je běžný, že prostě jo, teď nevím, třeba Chára, že jo, po x letech šel z Bosnu do Washingtonu a taky myslím, že ho někdo to neřešil jako nějaký jako šílený problém, naopak mu to všichni přejou, tak já prostě nebudu pitvat proč, jakoby, jo, a spíš prostě klukům přeju, co jim daří v těch, jakoby na těch jejich dalších štacích. A prostě k nám zase přišli jiní lidi, kteří doufám, že je nahradí a jako říkám, no, ne, jako kdyby jsme tady pitvali nějaký ty, tak se dostaneme asi do nějakých těch, takže to asi nechci. Byl by to jenom jeden úhel pohledu, museli bychom tady mít prostě nějaký diskuzní
ten, aby sme to mohli ako nejak seriózne Jasné, rozebrať. jasné, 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 jasné. Presne tak, presne ako hovoríš, že lebo tá kaprarina už sa dá porovnávať podľa mňa so športom a tí ľudia proste menia tie kluby a tie... Je to tak, je to tak. OK, tuto je ďalšia zasa otázka Petr Garáček. Ahoj kluci, otázka na Michala. Jak vznikají nová jména tvých řad a koulí? Tak jednoduše, čo teda dneska piju pivo, jakoby tady teď, protože k té kaprazině to jakoby patří jako spíš, ale já po večerech většinou piju víno a u toho prostě sedím opravdu tak, když ne 365 dní, tak 320 určitě prostě po večerech s tím vínem a přemýšlím právě nad těmahle věcmi, ať už jsou to názvy, ať už je to strategie firmy, ať už jsou to i prostě jiné věci, které k té naší firmě patří a někdy, když to víno si dám dobrý a dobře mi to prostě v tu chvíli jakoby přemýšlí, tak vymyslím i dobrý název. Takže takto, takto, takhle, pri tak. pipinku. Tak, no. Většinou jo. Hej, Petr Kostka sa pýta, ahoj, ešte nejakú historku třeba, jak sa surfuje s loďkou Tereskou na Pálavie? Tak to je na dlouhý povídání, to prostě Petr zmiňuje, když si tam topil, vlastně jsem se tam potopil s laminátkou loďkou, ale to už je jakoby hrozně dávno, a to by byla asi dlouhá historka, to by byla fakt jenom tato jedna historka na 10 minut, takže prostě zvolával jsem kapra a převrhl jsem se tam i s loďkou a tahali mě tam jakoby ryba. Nebo já jsem jakoby plaval, ale tam byla sranda, že ta loďka se potopila. Já jsem myslel, že loď plave normálně, že jo, laminátová s komorou a ona prostě minimálně chvíli neplavala, no, takže jsem zdolával ve vlnách. Naštěstí měla voda asi 20 stupňů, takže to byla relativně sranda. Hej. A to si mal, to bolo ako, že boli nejaké veľké vlny alebo nejaké počasie zlé, alebo čo sa stalo? Byly vlny a já jsem se prostě právě proto jsem nemohl tu rybu podebrat, protože vždycky ty vlny mě sfoukly jakoby mimo dosah té ryby, no a když už jsem konečně s asi metrovýho šupíka, ale takového klasického pálavského, ne moc velkého, třeba 15 kg nebo něco takového, a tak jsem se pro něj natáhl a prostě mě to ta loď, to mě vůbec jsem nečekal, že jo, asi na pokuvajce by se to nestalo, nebo určitě ne. A tahle ta laminátka prostě mě vyhodila ven, překulila se a prostě zajela pod vodu, zmizela, jakoby. A teď jsem tam byl s prutem, relativně oblečený, ono bylo asi za 11:45 večer, nebo 11, nebo nevím kolik, že jo, prostě tma. Teď jsem tam oblečený, jakoby s prutem v ruce. Plaval v Pálavě, no asi 200 metrů od břehu. No pekne, pekne. A dobre to dopadlo. Jasne, super. Šárka sa pýta, Mišo, aké doporučíš víno k rybie? Tak záleží, jestli jí, nebo co s ní, co s tou rybou dělá, že jo, no, tak jako jestli jí, tak asi bílý nějaký. Já mám rád třeba poslední době zbožňu Riesling Lechský, nebo Hibernau. Ale záleží na nějaký účely toto. Takže jestli to má krybě na zapití, tak tím tohle bych oporučil. Hej. A tuto akorát píše do četu z Kopex, že ohledně tej Pálavy, že mohli by ste ísť spolu na loď lobiť. Jo. Tam zažil asi větší drama. To, u mě to bylo ještě jako relativně strandovní historka proti tomu asi, co tam zažil on. Tuto je tiež taká jedna zaujímavá otázka. Vždycky ryby sa pýta, měl si někdy tendenci v minulosti s výrobou boilies skončit? Ne, určitě ne. To mě ani ve sumě napadlo. Jo, to, že člověk prostě někdy se kvůli něčemu naštve a něco prostě nejde, jo. My se lidi neuvědomují, jak je to složitý, jo. Oni si prostě teda kolikrátko dneska v době sociálních sítí lidi píšou a minule to bylo tmavě hnědý a teď je to světle hnědý a minule to vonělo jako pravá švestka, teď to voní jako levá švestka. A ty lidi si neuvědomují, že prostě ty komponenty nejsou po každý stejný, kor tyhle ty prostě živočišní, jako jsou rybí moučky a extrakty a tohle. A tu kouli neudělá, to není plastový lisek, neuděláte ji nikdy úplně stejnou, jako aby byla dokonale prostě stejná, záleží, jak dlouho se suší, jestli se dělá v létě nebo v zimě, to strašně věcí to ovlivňuje. A ty lidi si to neuvědomou a prostě občas mě, jakoby někdo něčím takovýmhle jakoby fozovka vytočí, jako jo, nebo jako nazvihne, ale
jako rozhodně jsem nikdy neměl cíl, že bych jako přestal vyrábět koulí, jako to, vyrábět bojlí, prostě to ani mě se nenapadlo, to je prostě to, co děláme nejradši a co nás živí a v čem si myslím, že jsme docela dobrý. Super, super. A máš nějaký osobák z Labe? Taký... Vidím otázku, no přiznám se, a to je můj takový, jestli já si nedám moc cíle, kolik kaprů přes 20 nebo přes 30 nebo takhle, tak jedinej takovou motivaci, co mám na příští rok, je chytit si kapra přes 20 z Labe, protože mám z Labe hodně pěkných kaprů, mezi já nevím 17-19 kg, ale přes 20 jako z Labe nemám, no. Ale to tím, že já jsem na to Labe hodně jezdíval v době, kdy těch kaprů přes 20 tam moc nebylo a těch posledních, já nevím, 5-8 let jsem na to Labe hodně zanevřel, protože tam jezdilo mraky lidí. Takže prostě teď se znova chci trošku víc na to Labe vracet a nějakého to kapra přes 20 chytit. Ano, ano. Tuto už je otázka taká možno future, že či už sa začína možno s testovaním nejakej novinky na rok 2022? Měl by být, jako můžu, když nerad tyhle věci prozrazuju, ale měl by vlastně, my teď se celou furt tlačíme třetího, jako v té řadě VS, jakoby, jo. My už jsme ho chtěli vyndat v loni, ale jelikož ta poptávka byla extrémní a mám obavu, že to letos bude podobný, jo, protože fakt jako nestíháme vyrábět poslední roky absolutně, tak prostě ty novinky redukujeme na nezbytnou možnou míru, jo. A proto s sebou tlačíme tu VS3, jakoby, takže si myslím, že nebude ani letos, že bude možná příští rok, ale uvidíme, necháme se překvapit. A zvažuju novýho Spicemana, jakoby, jo, novou variantu Spicemana, ale víc jako k tomu zatím neřeknu. Jasné, jasné, to je pochopitelné, jasné. Já jsem ještě včera v storíčku mal jednu otázku. Michal, jak si pamätáš na odchod z firmy Jetfish? Tam vlastne, sa to tak spomilo, asi sa rozhodol, že pôjdeš svojou vlastnou cestou, alebo? Jo, to tak vzniklo vlastne. Ja som jakoby tak nejak spôsobem spolupracoval, že obsal som nejaké články pro Jetfish a vlastně pak jsem napsal tu knížku, kde i velká část, ty máš totiž to, co jsi měl v ruce, už je druhý vydání. Jo? Ano, ano, to, ano. A to první vydání, to originální z toho roku 2004, nebo to je taky originální, ale tam to vlastně to první, tak bylo do velké míry, byla tam spousta fotek a i věcí právě z té doby spolupráce s firmou Jetfish. A tím, že jsem začal zvažovat, že si založím tu vlastní značku, tak jsem vlastně v tu chvíli jsem jako zavolal Jardovi Těšínskýmu, řekl jsem mu, že děkuju za spolupráci, že řekl jsem mu důvody, proč spolu končíme a odešel jsem, takže v tom bych jako nehledal žádný nějaký dramatický jako jiný důvod. Dramatickou zápletku, jasné, jasné, no. Super, ok, díky. Tuto je Patrik Koller, se ještě pýtá. Zasa na osobný rekord svojho kapra, ale ja by som bol možno tiež, že hovoril si, že si nejak nepotrpíš na tých váhach a tak. Máš nejakého takého kapra, na ktorého si možno veľmi rád spomenieš, že tak toto bolo super, nemusí to byť úplne ten najväčší? Tak jako, jako samozřejmě na toho největšího taky rád vzpomínám, vlastně asi 25 kilo 10 jakoby z České pískovny, to byl taky samozřejmě krásný zážitek. Rád vzpomínám na ty kapry úplně, to prostě bych rád někdy zažil, už to asi nezažiju, protože tam se to asi od té doby potom hrozně snědělo z té Liptovské Mary, kde jsme v tom roce 2006 nachytali neskutečný ryby, do dneška mám fakt nádherný fotky, jo, takže to ty ryby hrozně rád vzpomínám a jako je určitě ještě pár ryb, ale to podle mě jako tyhle mě asi utknuly jako nejvíc paměti, plus třeba teď v loni, i když nebyl velký, ale ten prosincový kapr z Labe mě taky prostě jakoby natchnul, že byl nádherný, takový polořádka, že byl takový zvláštní lisec. A samozřejmě pak ten první můj velký kapr, kterýho jsem dneska vzpomínal v tom úvodu, takže to jsou takové ryby, které mi nejvíc utknuly v paměti a samozřejmě nesmím zapomenout na krásku z Králový, který jsem chytil vlastně 2 roky po sobě, skoro na den stejně, jo, tak na
tisícehektarový vodě plus x kilometrů řeky váhu chytit stejnou rybu, když jsem tam v té době fakt jezdil třeba dvakrát na, já nevím, pár dní, tak to, a navíc ta ryba byla nádherná, takže kráska z Králový určitě jedna z těch ryb, na kterou jako hrozně rád vzpomínám. Jasné, super, super. A tuto je také malé pozdravenie, kedy prídeš na kávu, Hobby Malacky, to bude pravdepodobne Peťo Chován a Vlado Sabol. Rád, ale v poslední době jsem ani nejel jakoby někdy okolo, protože prostě věci, to jsme tady rozebírali, takže rád, když pojedu okolo a pojedu v klidu, nebo nepoženu se někam, já se přiznám, že někdy to mám tak, že někdo řekne, proč se tam nestal, já řeknu, ty vole, já jsem prostě tam na poslední chvíli jsem naházel věci do auta a neměl jsem ani 10 minut navíc, jo. Já jsem většinou takovej, že nejedu jako s nějakým denním předstihem, kde člověk si může tam zastavit a tam zastavit. Jo, ale určitě se za klukama rád někdy podívám a doufám, že už to, že to bude třeba i letos, ale nebudu nic slibovat, protože teď se fakt nedá slibovat. Člověk neví, co bude za týden, na to, že za půl roku nebo za díl. Hej, hej, presne tak. Toto je ešte taxiholík. Obľúbená montáž, prípadne úspešná gulička na Balatone? Tak montáž je jasná, prostě tam se použije odpadávací, akorát se trošku zkomplikovalo tím, jak se zakázaly ty olověné zátěže, takže tam je trošku malá komplikace. A co se týče kuličky, tak vlastně nejvíc nám tam fungovalo G2, Big Bčko a Meteora, třeba když je chladnější voda. Takže tyhle tři věci, plus ten lososráček, asa vždycky tam nachytá velký ryby, jeho fistím tam nachytal zase ty velký ryby předtím vlastně, když nachytal třeba ještě Honza Hubku, tak s tím chytil taky krásný ryby, jakoby tohle, takže tyhle ty asi čtyři jsou takový favority, který vždycky sebou vezem. Jasné. A Jozef Broniš se pýta za úspěch, alebo teda hovorí za úspěch Mikbajc, veľakrát stojí doping v podobe piva. Aké, Michal, odporúčaš? Radegast alebo Plzeň? To je podobně jak s těma vínama, jak se tam celá šárka, to jsou jakoby, kromě malých pivovarů, mám z těch velkých, mám tyhle dva nejradši, takže zbožňuju Plzeň, kortankou Plzeň, na kterou velmi často chodíme tady, pokud jsou otevřený hospody. A Radegast je zase značka, kterou jakoby často si beru třeba v plechu na ty ryby, jo, ta desítka je taková lehká, takže výborná, tenkrát nám hrozně pomohla na tom Balatonu vlastně, jak jsme chytli těch 1,25 tuny ryb, kdy vlastně jsme nespali, nestíhali jsme ani jíst a ta desítka toho Radegastu nám dávala, měli jsme to jako jonťák a hrozně nám to tenkrát pomohlo. Áno, áno. Dobre, dáme teraz ešte poslednú otázku, lebo to sa tam tak množí, že to by sme tu boli do polnoci. A Petr Gara, Garáček, preferuješ sladké, koření nebo masové? A nejoblíbenejší typ návastie, to si už asi hovoril. To první, jakoby nemám vyloženě, preferuju to, co zrovna si myslím, že na té vodě bude fungovat, jo. Takže někdy, když jdu velkou rybu, tak tam právě dávám to, tu G2, toho gangstra, nebo to lráčko, jo, když potřebuju něco na rychlý chytání na nějakým typem, nebo ty ryby neberou, tak člověk zase použije tu pikantní švesku, nebo tu V2, nebo něco takového, jo, a když se něco mezi tím tahat velký ryby, ale přitom mít záběry, tak já mám hrozně rád tu Big řadu, to Big Cčko, Big Bčko i to Big Sko, jsou takový skvělý, něco mezi, chytá to rychle, ale zároveň to hodně tahá velký ryby. Návazce zase závisí na vodě, to se nedá říct, jeden typ návazce, prostě na házení používám helikoptéry s nějakým kratším návazcem, hodně rád mám to Black Mono od T-Gardy, jakoby návazcový materiál, strašně už dlouho let používám tenhle ten typ návazců. Jo, na vyvážku zase člověk používá úplně jiný návazce, že jo, v travách jiný a podobně, takže to se nedá jakoby říct globálně, jaký typ návazce. Hej. Tak dáme ešte jednu takú záverečnú. JH Czech Fishing. Sleduješ, alebo teda, možno neviem teda, či ty, ale či možno niekde vo firme Mikbajc niekto sleduje mladší generácii? Tak, jestli sa ti myslí, akoby jevčata, tak koukám, samozrejme, že chodí okolo, tak sledujú mladší generáci, žena dívek a prostě, ježiš, ona, manželka, tak.
To prostě jako nemůžu sem nesledovat, člověk by jakoby předčasně zestárnul. A co se týče asi to myslený asi spíš na mladý rybáře, tak samozřejmě snažíme se sledovat na našich stránkách, na sociálních sítích, ale přiznám se, že není nás tolik a je to hodně, že jsou i někdy nám nějaké věci utečou, čili někdo se třeba cítí nedoceněný, že někde to a my si ho hned jako nevšimneme, určitě to stát se to může, ale snažíme se. Chcem to zlepšiť. Jasné. Dobre, super. Ja myslím, že dosť. Mali sme hodinu a pol, uteklo to jak voda, super Carb Talk. A Michal, ja by som ti chcel veľmi pekne poďakovať za čas, za to, že si prijal pozvanie. Takisto poďakovať aj všetkým, čo toto live sledovali. A takisto, jak všetky tieto podcasty, tak aj podcast s Michalom bude zajtra na YouTube zo záznamu na Ultimate Carb TV a takisto aj na platformách, jak je Spotify, Anchor, Google Podcast a podobne. Tak jak si řekl, som asi náhradník za toho Ofio, takže ako náhradník som si to snažil tady jakoby aspoň trochu důstojne prezentovať. Ne, to nebolo, že náhradník, to skôr bolo tak, že ja som si ťa nehával, ešte som chcel vlastne až na začiatku marca. Ale hovorím tak, keď teda Hofi ochorol, tak skúsim napísať Michalovi, no a ono to vyšlo, ja som veľmi rád. Tak jo, tak to som rád. Čo to je takové? Dobre, super. A Michal, ešte raz ďakujem a prajem ti pekný večer. Ja díky všechny zdravím, ať sa všem daří, všichni ať sú zdraví a v pohode a ať neřešej hlouposti na sociálnych sítích a iných veciach, ať sa věnují tomu, co je baví, ty rybařině, nebo třeba tomu pivu, vínu, jakoby taky dobrý koníček. A prostě myslím si, že je důležitý hledat ty pozitivní věci a ne ty negativní. Presne tak, kor v této době. Tak. Michal, pekný večer a děkujeme ještě raz. Taky. Ahoj, čau. Čau.